Fanbully98 vás vítá u dalšího Minecraftu, vidíte, že mám změněný skin, dnešní díl bude už trochu delší a já bych řekl, že po dnešku si ještě pěkně rozmyslíte, zda budete chtít sérii. Až uvidíte, jaká jsem lama, tak vás to brzo přejde a najít ty lagy jsou hrozné, právě mám 10 frameů za sekundu, naštěstí to nepociťujete. Protože stojím, to neznělo dobře. Vezmeme si Stone Pickaxe. Vidíte, já jsem si změnil skin, teda už nemám Gangnam Style, ale mám Michael Jackson Thriller. Já jsem říkal, že ten Gangnam Style jsem měl jenom přechodně v minulém dílu. To jsem to neříkal, možná jsem na to zapomněl. No, každopádně někdo mi do komentářů psal, vole, co máš můj skin? Nebo něco takovýho. Tak hele kamaráde, za prvé, ten skin je úplně fuk. Třeba že, kdybys natáčel videa a měl ten skin, třeba by to vadilo. Ale ty nic nenatáčíš a jak já mám třeba vědět, že ty máš ten skin a proč ti to vůbec vadí? A za druhé bylo to, proč ti to vůbec vadí. A za třetí, snad to jde říct i slušně, ne, ty vole. To není možný, co ty seš za člověka? Mě nemáš rád? No, tak. Lagy, začáteční. Teď bych vám rád ukázal změny, které jsem provedl od minule, když jsem byl nemocný. Za prvé, penis hora vypadá více jako penis. Ano, teď se to najednou nějak nezdá. Tohle není penis. No, to je jedno. Vidíte, tady jsem měl kdysi zenovou zahrádku. A teď je tady tento dům. Ale nebojte se, zenová zahrádka je tam pořád. Ano, už tady mám všechny stromy. Ohradil jsem jí. A právě dnešní díl bude o tom, že si budeme budovat tajnou cestičku tady dolů, do spodu. I když nebude tajná, když je to na YouTube, ale to je úplně jedno. Uděláme ji někde, kde je hodně listů. Tady je to ale připojené. Někde vzadu to chce. Ještě jsem nic nevymýšlel ohledně toho. Jinak stále nemám železo, tak vidíte, že mám kamenné nástroje. Někdy se vydám těžit a zkusím to nějak pořešit. Tak sem. Tady si uděláme takovou základovou díru. Musím si udělat žebříky. Ty jsem nedělal pěkně dlouho, takže snad si vzpomenu, jak se dělají. Bude trapas, jestli se nespojmu. Šup do baráku. Rozhodně to je ze styku. Řekl bych. Rozhodně to nevím. Ty kráso, takovou dobu jsem to užím. Jasně, takhle. Jasně. Šestý budem potřebovat, bych řekl. Šest. Výborně. Ještě si to pamatuju, tyjo, dobře, já. Vidíte, že mám hodně torčů, to kvůli tomu uhlí, všude tady je uhlí. Ale železo Kubíkovi nedáte prostě. A to jsem tady prokopal všechny ty hory, tuhle dokonce skrz na skrz. A tamhle tu velikou naproti, tu taky skrz na skrz. Hele, prase, horolezec. Dobře ty! Hej! Slyšíš mě? Prasátko! Jinak ještě mám trošku něco z hlasem, můžete to... Občas mi přeskočí, můžete to slyšet. Za to kašlání se omlouvám, ale... Chtěl jsem dneska natočit Minecraft, jsem na to měl nějak chuť a nechtěl jsem, abych provedl zase tolik změn, které nevidíte. Takže 6 kostiček dolů. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Oj! Šestý. Ne? Raz, dva. Tři, čtyři, pět, šest. Ich weiß nicht. Aha. Moment. Raz. Tři, čtyři, pět, šest. Dobrý, máme šest, pohoda. Budeme kopat sem.
Ale tam za chvilku dojdeme do moře, takže to není dobrý nápad. Sem jdeme kopat. A dobí kamení. Ten hlas je hrozný. Se budu muset napít, jestli to přežijete. Ale až bude nějaká hudba, ať tady nejste jen tak. Torče sebou mám. To je dobrý. Super, hlína. Už samá hlína. A už se vidím. Vy už u totální prd, protože na videu je vidět mnohem méně, než vidím já. Tak. Uvidíme moment. Ty žebříky by to chtělo nějak vyřešit. Proč bych je dával od spodu vlastně? Ale jo, tak je dáme, ne? Přidržím se. Šup, jak to, že svítí ty žebříky? To mi řekněte. To je záhada. Woo! Krása. Moc kryté to není, co? Bych chtěl nějak to listí, kdyby se dalo přemístit, kéž by, tyjo. Tak jdeme si to tady rozšířit trochu. Moje lopata už je taky skoro kaput, takže to vydržíme, když to budu dělat rukou. Chvíli. A ani nevím, co sem dám ještě. Nejspíš si sem natáhnu vodu a udělám si tady... Dám sem hodně světla a udělám si tady... zahrádku podzemní. Vypěstujeme si tady pšenici, ať můžeme... chlebíček. Už mám připravené semeno. Ano, semeno. Smějte se. Oho. tady to chce jedno rozšířit. Uprostřed bude voda. A tady budou semena. Jo, a na tu vodu si dáme lechníny. Krásná hudba, ale... Mně se zdálo, že byla nějak nahlas. Nevím. Ale pro mě to rozhodně nebylo těch 10 těch. Tak, torčíku, pojď sem. Potřebuju tě, ale... docela. Tady si dáme torče všude, po stranách potom. Torčíkem to takhle hezky krásně. Hezky krásně, ano. Skvěle se vyjadřuji dnes. Dlouho jsem nenatáčel, vyšel jsem ze cyklu. Tak, výborně. A tohle budu muset nahradit hlínou. No problému. Jako. Fakt. Nemám problema. Jak by řekl taxikář, z čeho? Z čeho to je? No nemám probléma. Taxikář to říkal, to vám napovím, ale... Z čeho? Kdo to? Kdo to uhodne? Napíšete jako první do komentářů. Tak. Nevím. Dostane virtuální pusu. Ne. Tomu věnuji nějaké své videjko. To není žádná výhra pro vás, co? Tak, teď se sem nasázíme nějak tu hlínu. Výborně. Ty legy jsou dost otravné. Jsem říkal, že blbne, ale ne, vy chcete Minecraft. Dobře, motiku nemáme ani dokonce. Tak, jdeme si pro keblík a pak pro vodu. Vody je tady v našem údolíčku dost. A stmívá se. Nebo svítá? Smívá se, že? Hm. Já mám furt ale vlastně tu míru milovnou, jak jsem tady stavěl. Tak si ji necháme ještě pro dnešek, i když nepotřebujeme, ale... Víte co, necháme si míru milovnou obtížnost, dokud si to tady nějak nezařídím, dokud nepřestanu takhle to, tady ty začátky vylepšovat. Jo, to jsem zapomněl říct. Proč? Dva, že jo. Proč jsem nezačal od začátku, jste se mě ptali. Jednoduše, protože se mi nechce. Ale není to kvůli mě, pro mě to teda není problém, ale kvůli vám, protože já jsem docela pomalý,
Minecraftu a v tom sehnávání věcí a docela jako lama. A ty začátky jsou těžké. A hlavně, kdybych to dělal já, tak i dlouhé, takže... Otevřeme. Takže není dobrý nápad vám to celé ukazovat, řekl bych. Čup, dalu. Výborně. To bude asi chtít víc kyblíků vody, co? Jo, ještě jeden. Dobrý. Stojatou vodu potřebujeme. Motiku už jsem udělal, že jo? Tu už... Ne, neudělal, suroviny jsem si na ní vzal. Akorát. Bude to chtít crafting table ještě tam přidat. Do toho. Do mého. Budeme tomu říkat biodom. Ano. Když to není už zenová zahrádka. Výborně. Motička. Motička pro krtečka. Neptejte se mě, jak mě to napadlo. Já sám nevím. Blbiny miluju toho Minecraftu, tyjo. Už se určitě všichni těšíte na další GTA 4. Dobře. Chystám rozjet. Možná, že už jsem rozjel. Když vy se koukáte na tento Minecraft. Od znovu gameplay na... Na to. Na... San Andreasko. Když jsem to dělal, ale byl tam úplně blbě zvuk. Takže se to dáme znova a dojdeme dál. Bez cheatů. A když se vám to bude líbit, tak potom půjdu ještě dál, ale s cheatama. Jo, ještě jeden chce, ještě si hajzl. Neměl bych tu furt ty dveře zavírat, co on stejně tady nechodí příšery. To je prozatím míru milovné. Výborně. Mně se strašně nelíbí, vidíte to? Jak, když je všude stejně vody, může stejkat do toho? Vždyť je tam hladina stejná. To je teda pitomost. V některých případech je to reálné, ale momentálně nebudu zavírat. Momentálně je to pitomost. Vidíte, že už mám 17. level a mám tady odehráno 5 hodin. Přibližně. Přepočtu. To se není možný. Kolik těch kývlů sakra chceš? To pak pořešíme, hele. Já ti teďka na to vodu kašlu, i když pro jednu si ještě stejně půjdu, protože jedu pro semínka ještě. Tak, podzemní zahrádka se nám pomalu rýsuje. Rovno vezmu vodu, šup. Teď jsou extrémní lagy, chvilku. A jdeme, penis hora krásně se tyčí. Ježiš. Ano. Právě kvůli takovýmhle skvělým dvojsmyslům jsem ji vybudoval. Dirt. Možná se bude hodit, ale zatím na ní kašleme. Vidíte, jak strašně mi přeskakuje hlas? 27, 27, krása. To není stak, už tam je stak. Motiku mám, semeno taky. Já mám jenom 3 semena? To je málo. Výborně, mám 4. Jdeme tady kosit trávu. Nějaká semena nám snad spadnou z toho. Jsem univerzální sekačka Campolik 98 2000. Nějak taky víte, co znova rozjedu? Uděláme si další custom mapu v Zoo Empire. Vám se Zoo Empire kdysi líbilo? Dokonce už tam mám skoro 1000 shlédnutí na prvním partu Zoo Empire, což je naprosto úžasné. Fakt, že jo. Tam je taky voda, ale já bych rád semeno. No tak, tady už zatím vyrostla další tráva. Nebo jsem ji tady nechal? Vyrostla, že jo? Není tady nějaký jako naprogramovaný, že semena padají víc, když je sluníčko? Doufám, že ne. Ale stejně se jdu vyspat. Ta noc je otravná. Nemusím zavírat. Jo, a mám takový rituál, že vždycky před spaním napíšu prd. Ano, výborně. Dáme si ranní koupel. Očista je velice důležitá. Aha, já jsem úplně lekl. Tohle je pohled zezadu. Aha, to jsou vlasy. Já myslím, že jsem ve zdi.
Hop, jdeme. Tady vidíme hodně lagy, dáme si radši zase tu první osobu. Tady z hora je osvícena sluncem. Výborně. A ne, 5 semen. To chce víc. Jdeme tady někam na trávu. Tamhle! Tamhle vidím. Tam je trávy, páni. Budem zholený. Nic. Semeno. To fakt ani neslyší. Moje babička. Vedle sedí. No. Tam ještě mi blbne jenom při natáčení prostě. Kdo si pamatuje na mojí to custom story do Amnéží? Co je tam úplně otáčelé jak magor? Tyjo, žádný semena vůbec, tyjo, to není možný. A když si jdu na hlínu, tak jich mám milion. Tyjo, škoda, že se mi ztratili ty staré savey. Ah, tyjo, tady nějak padají teďka. Výborně. Výborně, svítí sluníčko a najednou padají víc. Nejspíš se měl pravdu. Napište mi do komentářů, já moc s tím obeznámen nejsem, jestli tady není nějaký trik, jako jak se častějiš získává semeno, semena, získávají seeds, budem tomu říkat seeds. Máme 8, potřebujeme 10, pokud se dobře pamatuju, dokonce možná i 12. Tak zatím zasadíme tolik semen a uvidíme, co z toho vyroste. Co to je? Toto nechci. Nechci. Co ty tady děláš? Jsem to upravoval. Nemám zase zabugovanou mapu jako minule. Minule jsem si zasadil za barákem strom. Když jsem měl ještě starý Minecraft 1.3.5. Jsem dostal dlouhou verzi 1.3.5 a pak jsem mi smazali savey. Což mi nějak zvlášť nevadilo, protože měl jsem úplně luxusně rozehraný svět. Mnohem lépe, než bude tu ten na konci této série. Ještě jeden a bude to. Super. Potřebujeme 2, 4, 6, 14 semen. To je nemožný, já to nebudu zasazovat až nakonec teda. Tak. 4 na každou stranu. Vidíte? Tam půl 98 umí počítat. Jste nevěděli, co? Tak, dáme si tady víc torček. Hodně torčí to chce. Krásně do toho osvětlíme jako v nějakém... nějaké katedrále. Tady chybí jedna. Už nám to krásně svítí. Tak. Fakt se omlouvám, že to kašlu, ale... prostě už jsem se nemohl dočkat, až budu natáčet. Mám absťák úplně. Tak jsem to chtěl dneska natočit. Ale už nic jiného dnes nenatočím, protože tohle je hrůza. Ještě se doléčím. Chvilku. Výborně. Semeno je zase té. A... bože. Já už jenom donesu ten zbytek vody a pro dnešek se sami rozloučím. Přemýšlel jsem, že bych si našel nějakou bílou vlnu a trošku doladil penis horu, jestli víte, co tím myslím. Vy jste chytří, vy to určitě víte. No! To je pořádná výhřivka teda, to vám povím. Můj kamarád mi radil, že si dám pod mojí, ať si tam dám lávu místo vody do té mojí výhřivky v bytě. Jsem říkal, ty jsi magor. To bych vřel i já, tyjo, z toho. Cože? Co? Ještě jeden chceš tamhle? Ty jsi svině? Tak ještě projedeneme. Proč já to furt zavírám? Stejně jak furt lezu ven. Mě prostě baví zavírat dveře, já to vím určitě. Celkový magor. Jinak v Tesku jsem si všimnul, že je sleva 30% na všechny Sims trojky.
Takže si koupím klasiku, klasickou Sims 3 a bude z toho let's play. Co chceš? Kolik chceš sakra ještě té vody? Nebo kam jí mám dát? Poraďte mi, já se z toho zblázním. No tak, pro dnešek se s vámi z mé Zenové zahrádky krásné loučím. Díky, že jste se dívali, koukněte se na můj klip Michael Jackson Thriller. Kdo ho ještě neviděl. A pokud se vám video líbilo, dejte mi like. Pokud se s vámi líbil já a můj skvělý komentář, dejte koment a napište, jestli chcete fakt celou sérii. Pokud nikdo nic nenapíše, tak se na to vyprdnu. No a možná udělám ještě pár dílů. A pokud má já už jsem řekl všechno, že jo? Všechno, co říkám vždycky. Teď jsem trošku zmaten. Možná ten nemoc mi poškodila mozek. Jdu si lehnout. Ahoj.